Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry Prepar 3D. No a dneska se proletíme při eventu Introduce Yourself do České republiky. Poletíme konkrétně z Amsterdamu, kde právě stojíme. Já se vás to trochu stiším. Poletíme z Amsterdamu, kde právě stojíme. No a jak si můžete všimnout, tak tady máme Boeing 787 desítkou verzi nebo X-kou verzi. Už nám to vyšlo krásně konečně, takže se proletíme krásně z Amsterdamu do Prahy, kde máme teda docela velký přílety, takže uvidíme, jak to bude. Dneska to nestreamu, dneska jsem chtěl tak poklidu, takže uvidíme, jak to bude. Ještě jsem se ani nezahlásil, takže to chci udělat teď. Stojíme na stánce Eco 20. No jak si můžete všimnout, tak nádherný počasí, úplně super. Omlouvám se za tyhle záseky v Amsterdamu, tady je to prostě běžný a omlouvám se, ale bohužel s tím nic asi moc neudělám. Tak potřebuji tohle to si zavolat. A poletíme ve flight level 370. Tak jo, tohle máme zjištěný. Tak, zavřeme dveřka. Zavřeme dvířka, protože už to po nás nechtějí. Omlouvám se, jestli někdy budou ty zkratky trochu pomalejší, ale explain prepart. Vždycky to trvá, než si zvyknu. Tak jo. Já myslím, že můžeme jít na to. A není potřeba nic rozkecávat. Tak máme voláčku KLM 7 Free Whisky. Takže není potřeba nic. Eham Tower, super. Aha, on je ground? Je? Aha, dobrý. Tak to se teď připojené, minuta jo. Tak jo, připojil se nám delivery ještě, i ground dokonce, takže mrkneme k němu. Nebo respektive přihlásíme se k němu. Já se změním k VNAčku, se nám nezměnilo. 997 a informace. A ty information Charlie, Charlie, dobrý. Tak jo, můžeme jít na to. Já se mrknu, jestli to je ship hall jenom. Jo, ship hall delivery. Ship hall delivery, KLM 7 Free Whisky, radio check. 7-3 Whiskey Delivery, hello, read you fine. KLM 7-3 Whiskey, request clearance to Prague with information Charlie on board, MKNH 9997. KLM 7-3 Whiskey, you're clear to Prague, Arnhem on Shera departure, runway 24, squawk 0150. Clear to Prague via RNF 1 Sierra Departure and Squawk 0150. KLM 7 Free Whiskey. Pochytil? KLM 7 Free Whiskey, this is a small correction. The SID will be RNM 2 Sierra Departure. Oh, 2 Sierra. RNM 2 Sierra Departure, KLM 7 Free Whiskey. KLM 7 Free Whiskey, read back correct when ready, on the ground 1-1.805, bye bye. When ready, contact ground 121.805. Bye bye, thank you. Good evening. Tak. Tohle máme. Takže, no. Já myslím, že to není potřeba prodlužovat. Připravíme si letadlo. Pak se vám nahlásím. Tak jenom pro info, jak si můžete všimnout, tak už sám lidi bordujou. Sice tady to jenom přes texturu vidět, ale bohužel tam nejsou skleněný jetové. Borduje se nám taky náklad, nevím, jestli tady bude vidět. Tady forward potřebuju. A jo, je tam vidět. Je to tam vidět. Tak jo, ten takový nahlášení na delivery, už jsem se odhlásil, už jsme na groundu dokonce i a... To je asi tak nějak všechno, no, co bych vám řekl. Jenom jsem vám chtěl říct, že teda už bordujem, nastavil jsem tady i MCP. Nebo respektive. No jo, MCP vlastně. No a to je asi tak všechno, takže se pak zase uslyším, až budeme nabordovaný. Tak jo, buď to jsem vám to streamil, nebo jsem vám tam dal timelapse nakládání, nevím. Každopádně přestalo nám pršet, což je docela dobrý a naložilo se nám všechno, co nakládání bere hrozně, hrozně dlouhý. Dlouhavý, nevím proč, tolik nevadí. Škoda, že to nemůžeme udělat dřív. Tak, každopádně.
Můžeme zavřít. Boarding completed, super. Můžeme zavřít vše. Můžeme zavřít všechno. No a myslím si, že můžeme začít s checklistem. Jsem to zavřel, ne? To by se měli zavírat, když takhle blikají snad. Tak jo, tady. Checklist. Oxygen tested, tohle jsem udělal už. A to tady nějak snížit. Dobrý. Tak, passenger sign. Set. MCP. V2146 heading 238. Nebo 238 a altitude 6000 takeoff speed. V1134 rotate 136. V2146 CD preferred completed. Trim. Trim 2.5 units and 0. Tak jsem takeoff briefing completed, anti-collision lights, počkáme. Tak. Můžeme nahodit APUčko. Tak, super. Jsem tady zavřel? Jo, dobrý, teď closing, dobrý. Before start checklist. Tak jo, vydržel ti s tím checklistem, bys furt dělal checklist jenom. Tak, doufám, že dnešní lid bude úplně v klídku, v pohodě. Že to vše proběhne v pohodě. Tak, počkáme chvilku, než se nám nahodí APUčko. ZDB moc nelítám, takže asi ani nepoletíme dneska. Tak, systém, elektrika, APUgen se nám rozebíhá. Myslím, že tohle můžeme zatím schodit, aby jsme viděli krásně na displeji. Tak jo, APUčko máme nahozený. Jo, to je explain zase. Ale tohle se nám vycvaklo, takže můžeme odhodit external power, wheel choky můžeme dát pryč taky. Máme to na brzdě, nám to stojí, super. Tak, hodím se checklist. Tak jo, otevřem si GSX. Dlouho jsem s tím. Prepare for pushback and departure. Ice warning. Ice treatment. No. A potřebujeme ocas. Teď já jsem na deliverce. Teda na ground. Potřebujeme ocas do leva, že jo. Retail left. To mělo být. Nose right, tail left. Jo. Tak já mrknu, můžem na... Tak jo. Já mrknu, jak je to tady zprovozit. Kolo. Super. Ready for pushback, nádhera. Jetway, ty se nám automaticky odtáhli, jo jo. Tak, zapneme beacon. Nebo respekt. Takhle by to mělo být. Tak jo, to máme release parking brakes, já vím, furt. A tak asi než musím zahlásit, jo. Chipotle ground, good evening, KLM 73 whiskey, request startup and pushback. KLM 73 whiskey, hello, good evening, push startup, call triple QNH 906. Push and start approves KLM 73 whiskey. Super QNH ještě říkal. A to my máme. Máme 997, jo, já vím. Ach jo, takže každopádně teď bychom měli zapnout beacon. Before start checklist completed. Release parking brakes. Release parking brakes. Commencing push. Due to icing conditions, please stand by for engine start until push completed and brakes set. Okay, no problem. Tak. We're on the flight deck. Go ahead from cockpit. Clear to start engines. Říkal clear to start engines, on říkal předtím, že... Start both engines. Tak se rozhodni, tak se rozhodni, jo. Tak se rozhodni, jestli chceš startovat motor nebo ne, teda. A tak teď to přeorganizoval, nebo řekl znovu, že jo, tak vlastně můžeme startovat motory. Myslím si, že to okay, není problém, tak nahodíme nejdřív dvojku, pak jedničku, vím, že tady můžeme startovat oba dva najednou, ale klidně nahodíme nejdřív dvojku, pak jedničku, stejně máme čas.
Tak doufám, že nás to vypushbackuje dobře. Snad by nás to mělo vypushbackovat dobře. Tak, kde tam hodíme teď tu jedničku. Jo, za ty zásahy se omlám, ale bohužel to Amsterdam a s tím nic neudělám. Tak se ještě mrknu na to Q&H. Jestli je 996 nebo 997. Kdy bylo 996 je aktuálně, dobrý. Tak se změníme. A blbý tlačítko. 996, super. Tak jo. Before taxi check this. Ale prosím tě. Ještě ne. Ta dvojka vypadá pěkně. Ok, engine to stabilize. Jo, tady tak svět, tak to vypadá dobře. Tak to vypadá dobře. Tak, super, dvojka se nám už odranovala. Tak mě teď zajímá, jak se tady dělá tímhle s tím a zůstane svítit jenom přesně tak, dobrý. Mě nám mělo svítit tohle, co to nám svítí. Tak jinak slibuju, že Praha bude bez záseku, snad. Set parking brakes. Tak, parking brake set. Když já se tady možná dám klidně. Necháme necháme pětky. Necháme, já jsem to měl na optimum, tak to bude optimum. Tak jo. Tohle máme. Generátory nám. Unlocking gear. Tak, tohle mrkneme takhle nahoru. Dlouho jsem s tím neletěl. Dobrý, zasekl se to dobrý. To bude v pohodě. Tak. Tohle máme, tím pádem motor by se nám měl nahodit, ale to si můžeme přesvědčit i tady. Tak, checklisty. Systémy. Elektrika. Jo, ty už dodávají, dobrý. Že APUčko můžeme vypnout. APUčko můžeme vypnout a myslím, že tohle je všechno. Takže hodíme tam klapky 5. Díky, díky. Tak, klapky 5. Ještě tady necháme vlastně systémy. Uděláme fly control. Takže full left. Full right. Thank you. Full up. Full down. Rather full left. Počkat, já si to udělám takhle, abych viděl. Right, super. Jaké tohle máme, já tady uspořádám místo. Tak, checklisty, anti-IC. Máme auto, recall. Tickets off neřešíme, ventilation. Altitude, no to jsem sice mačkal, ale on to stejně nic neudělá. No, uvidíme, necháme to takhle. Je to závislý na vejšce. Recalculation fun. Lower upper off, jo. Mrknem recalculation funs, jo. Off, on. Ale popravdě nevím, proč se to nepřepne, nebo jestli by se to nemělo přepnout. Nevím. Tak, můžeme si rozsvítit logo ještě. Ty gas off je jasný, protože ten tady nezapínáme, že v preparu. Recall check, fly controls check, ground equipment is clear. Tak, je before takeoff, ten nás nezajímá. Tohle máme a můžeme jít na to. KLM 73 Whiskey, ready to taxi. Okay, I'm saying please give a alpha share request. Yeah, share 7124. Taxi to holding point runway 24 via Alpha and Sierra 7. KLM 73 Whiskey.
Tak, tohle můžeme, to si tam zatím můžeme nechat, to myslím, že není takový problém. Tak, ba, alfa, vydržte. Tak jo, vím kudy přesně, dobrý. Tak jo, můžeme odbrzdit, můžeme jít na to. Radši jsem se podíval ještě do Fico chartu. Můžeme jít na to, jasně, můžeme jít na to, bum, bum. Bum, bum. Ale, jež tady se to zapíná. Tady to bude muset tím trochu prát. Že tady pojedeme rovně, vlastně až tady, na tu druhou křižovatku. Tak. Tak, tohle máme zapnutý, dobrý. Tak jo. Tady je doprava Alfa 13, to nás moc netrápí. A tady je Alfa naše požadovaná. Tak. Mrkneme takhle, zatočíme tam. Nádhera. Nádhera, no a my pojedeme vlastně po Alfě až v dráze 2.7, respektive Golden Pointu Sierra 7. Tak jo, už jsme skoro u holding pointu. Before takeoff check, please flaps 5 green light. Super, máme to. Tak. Klist. After takeoff, super. Jako já popravdě teď si nejsem trošku jistý. Tak se rychle mrkneme, že mám ty speedbreaky, tak je potom retrakneme. Sierra 7 tady by měla být tady, ne? Mrkneme. Jo, Sierra 7, dobrý. Může být retraknutý, super. Nádhera. Super, super, tak jo. Trochu se těším, až pustíme tam ten Amsterdam, že ty záseky nejsou moc příjemný. Není to nic extra pěknýho, tak jo. Tohle dáme, before takeoff checklist máme. A já myslím, že můžeme mít klidně takeoff, že to není problém žádný. Teď jsem to chtěl říct. Contact tower 119, let's go to 30, bye bye, have a nice day. Day. No dobře, no. Dejme tomu. A je Ham Tower. Chip Hold Tower, KLM 7, Free Whiskey, Holding Point, Runway 24, Sierra 7, ready for departure. KLM 7, Free Whiskey. Can I set the risk is kept power with a wind 1.7016024 clear for takeoff. Runway 24 clear for takeoff and wind copies. KLM 7 free whiskey, thank you. Tak jo, to máme rovnou takeoff, tak to je pěkný. Takže tohle si to můžeme schovat. Otevřeme si tady tohle, tady dáme weather. Tak jo, rozsvítíme svět. Dobrý, no, to je tak nějaký zpomalený celý. Pryč z toho Amsterdamu už. Radši pryč. Je to náročné. Tak jo, můžeme jít na to. Na vína jsem poprvé nezapnul, nevadí. Tak jo.
part of it all. Take off. Set for 0-0-6. Tak, mám bohužel na sám zapnul. Mám to trotu, popravdě nevím proč. Skoking 006, Papa Hotel, Hotel Whiskey Hotel. Check. Papa Whiskey Hotel. Departure direct Bravo, Victor Departure, 1000 feet. Rotate. 1-7-0-1-6. Už, nechce se mu. Nebo respektive lítám se. 737, mám to něco jiného. Tak, kam jsem škrabil, co jsem? Rape, gear up. Positive rate, gear up. Line 2, getting go. I cross runway about 10%, whiskey 5. On the other side, ground control on this one. Tak, klidně tam dáme autopilota už. A můžeme jít na to. Cross runway 18 center via whiskey 5. And the other side, contact ground. 1-1-8-5, 1-2-7, golf. Guten Abend, bedankt. Flaps 1. KLM 73 whiskey. KLM 73 whiskey, confirm transponder mode Charlie. A zapomněl jsem. Ta zpomněl o Charlie, sorry, my fault. And can I'm 73 risky after departure, altitude 2800. You can 73 risky retreat as approach 1-1-2-0-5 immediately. 1-2-1-2-0-5, bye bye. Papa Hotel, Hotel, reporting Bravo, altitude 900 feet. Papa Hotel, Hotel, Whiskey Hotel. Tak, dobrý. Tohle dáme up. Climb 73 Whiskey, good evening, passing 4000 feet, climbing 6000 feet. KLM 73 Whiskey, good evening, Climb Flight Level 130. Climb Flight Level 130, KLM 73 Whiskey. Tak jo, tohle máme, to já tam neviděl na tý displej normálně. After takeoff checklist. Tak. Landing gear up and flaps up. No lights, nevím, co tady říká. Tak, mám se. Píknu mobil. Tak jo. Approach. Na ten zapomeneme, jako vždycky. Tak jo. No já myslím, že máme všechno. Můžeme vypnout světýlka. Omlouvám se za Discord, každopádně já myslím, že máme všechno. A užijte si let a my se uvidíme v Praze, nebo respektive nad Českou republikou.